Cosplays. No, můžeš. Ahoj, Martin Střítecký, toto je kvalifikační vůdko na Fitmonster. Dostavím nářadí. Žihadlo. Žihadlo. 25. Na druhé straně. 25. Pořádám 60, dokonce 61. Jo, no, hrozná. Nádhera. Počkej, jak jsi to měl postavený? Jak jsi to tam měl postavený? To ti říkám. To jsi to nebo ne? Ne, to se točí. Ty vole, jak jsme to tam měli, že to tam vlezlo? Já jsem to tam měl a vlezlo se to tam, že? Kde to bylo? Jsi tady měl dělat čárku, vole? Tady nejde. Tady až to bylo. Vzadu, aby se tam vlezlo s tím časem. Takhle nějak to bylo, tak. Já půjdem si tím obalem dobře. No! A když to dám takhle víc, ne? To tam pak dokutálím. Ty vole, vlastně to nespadne, takhle je to ideální, ale... No, takhle. Ale jestli to spadne! No víš proč? Protože tam budeš házet tu 70kg osu. No, tak pojď. 10, jo, bude. Dej si do prdele ten metr. Ten metr si dej do prdele. Jo? 10. Načku, dívej se na tu kameru, jo? 5, 4, 3, 2, 1, hop, jedem.
Hop. Máš 5.20, jo? Tak pojď. 5.20. Pojď ho!